Prostý. Teďka už to můžeme filmovat. Řekni nám zatím něco pro YouTube zase. Nic nemůže říkat pro YouTube už. Mámko nám dej. Mamka se... Jakože napíš mamka, že nová gymnastika mít Jarmíra Jaroška. No. Dívej, já jsem 104. No vidíš, tak už je máš jak já. Já jsem měl taky 104. Jak hezky, jak mít tam. No jasně, počkej, to musíme tady dále. Tady nohy zabíráme. Erwin, půjdeš ty? No nemyslíš ty, to potřebuješ to natočit. To mám na YouTube, víš já se. Ne, ne, také věci nemůžu tam strčit, jak mám čas. 120. Počkej, nic nevidím, máš tam ruky, víš? Takže bych to takhle natočil. Spacha! No, vidím. Tady, už máš 120. Puls 120. Tak ještě mám kurak 340 a budeš mít infarkt. No už jsi na trojce, už je to těžší, že jo? Dále! Ne, vrata, tato! Tati, jsi na řadě. Makej, makej! Nicht wieder sprechen machen. Tak, už je to na trojce, uvidíš, že už je to těžší, že jo? Takže jo. No a pořád dále. No jak to, že mi to neukazuje? Počkej, ti ty to, musíš na tím mít ty ruky, počkej, tady na těch, počkej. No a takhle. A tady taky, no. Takhle na tom a teďka to trošku zmáčkni, no. No. Ale já teďka frč. To není možné, já mám žádnou pundičku. No já taky ne, já to nevím. Ty vole, já nemám žádný půl. Jste mrtvý prostě. Zombie! Je to zombie! Ne, on tam fakt nic nemá, tož mu řek ty to, jak to máš. Dále! Až to bude blikat, ty to, párkrát se to vytoč s rukama, až tam bude ti aspoň to blikat. Ne, teďka to drží na vrchu. Tam, tati, tam, kde jsou ty Eisenplatten. Tak tady, no. Tak tati, no tady, tak pojď, no. Dej mi, takhle, no. Ty to tam dej, a teďka, no. Jak to tady tak máš, tak to tam držíš a znovu dvoma. Vidíš, už mi to tam bliká, ty vole. No, tak vole, mě stavit se ten trend. No. No, ta... no a jeden. No. Kruci to... A musíš tati mít ruky pořád na to. Je, pořád. No tak co děláš, no? No. Už ti to bliká, tak teďka to tam necháš a pořád to držíš a dále jedeš. Ale on to tam půjde, Maradíme. Ale bude mít, to trošku trvá. To bude krásné video. Tak, ze spodku si vás... Ty vole! Kolik? Kolik má? Nic. Dále. Musíš to... Nemožu. Jsi to hodno udělat. Už se potíš? To jsem neměl nic. Oj. Já nemám srdce. Počkej, nemáš to co? A jak ti to pěkně klepe, ale. Mě to vůbec neukazuje. No tak to, z čeho to je? Já jsem zvláštní. Teďka sváně, no mám vše to u mě. Neukazuje ještě. Ještě ne, to vždycky trvá. Ještě to nějak špatně držíte, nebo možná ne, za chvíli to bude. To ti koupím. No, to by potřeba. Kolik to stálo? Už ani nevím, to musíš se zeptat Antony. 83 už mám. No, tak vidíš, že to funguje, na co by ti to nefungovalo? Já nevím, já si šlapal jak blbec. To tati nemá tati s tím společného ze šlapání. Tati, pojď sem. Já jsem to tam pravda. Ty vole, tam na tom byl 3 sekundy. Pojď je tam 82. Jedno radši, že bys to rád. Neposer se z toho! Ale je to masačka.